Magnum, byl to krásný den, já v práci dobře naladěn, tak se svým Magnumem vyrazil jsem. Furka sobotní, z Radoník přes Mělník do Štětí a do Teplic. Co můžu si přát zkrátka víc, pak si říkám, už nikdy víc. To, co přišlo po cestě, nezažil jsem nikdy ještě. Jen co já opustil Prahu, na dálnici v kopci motor v tahu, povídám, nestrať hochu hlavu. Otáčky mi vyběhly a v červeném poli oni se zasekli. Ptám se sám sebe, co teď, vždyť jelo to normálně doteď. Jo, můj Renault Magnum 480. Jen když dělali jsme bezpečnostní pauzu, mohl si ho u silnice vidět stát. Nikdy se před kopcem nezastavil, i když doplna naložený byl, stále jel dál. Však byl to na svou dobu silnic král a já se smál. Vždy spolu jsme projížděli ten český kraj a někdy i kousek dál. I když ve znaku měl broskvičku, jezdil však stále na jedničku. Do Magnumem se neprolít, jako by se za krásnou ženou neohlíd. Byla to fakt opravdová jízda, nebyla to žádná navoněná brzda. Z osmičky jsem zjel, přes kous už jsem neviděl, otázku záludnou jsem si kladl, co to sakra je. Černý hustý kous se valí ze stroje, zastavím a podívám se, co mi na tahači kouří, nebo snad hoří. Motor běží stále, nejde nijak zastavit, aby práci vzdal, jak ho mám přinutit. Tu mi blesklo hlavou, vraž tam kvalt, otáčky spadnou. Náhle motor zastavil, kous se nevalil, já se zase uklidnil. Svůj hasičák odhazuji v dáli, byl jak jinak než prázdný. Po chvíli přiběhl ten, co plný přístroj měl, já v tu dobu o ně měl, on zachránit mě šel. Poprvé já zahlédl chlapíka, co neházel v koloně šlofíka. On přiběhl s nasazením vlastního života, byla z něj cítit ta upřímná ochota. Dobře to dopadlo, vážení, budu mít sice zpoždění, ale na tuhle příhodu snad vymyslí i nějaké rčení. Přijíždí hasiči a budou nadšení, po ohni památky už tu není. Dnes se mi den protáhl a Magnum se odtál, tahačiný přistaven mi byl a já tedy nelenil. Na druhý pokus rozvést zboží se pokusil a za nějaký ten čas my shledali se zas. A jak plyne čas, tak i auta zestárnou. Euro 3 ze silnic bohužel stáhnou. Už ke 2 melounům jsme se blížili. Šéf povídá tak pomalu, abyste se loučili. Měl jsem ten tahač tak moc rád, že jsem mu i pořeb nechal udělat. V restauraci jsem ho s kolegy zapil, také pate vyrobil, aby se dalo krásně vzpomínat, co jsem s tím drakem prožil. Tak skončil tahač Renault Magnum 480.